nějaké společnosti dělá. Společnost, nevím jestli kosmetiku, nebo... Zrušení omezení. Nebo něco takového. Práva nevidím dobré, možná jo. A můžeš, nikdo ne, ne. Práva nevidím dobré, možná jo. No zastřelíš, tam nikdo není. Tady je věcí pravo, to bys nevěděl, to by má, zaspoň tři. Tři palety nebo tři pytle? To nevím, kolik tam leze do toho. Tak ty ne. Já to mám domluvit, jo? Ne, to jen to dávám do větru, aby se to domluvil. Aby se to v tebe uchytilo to semínko a třeba za půl roku vyrostlo a klikneš. No, o semínku nemluv radši. Ať se něco nestane. To dneska tu máš hosta vzadu a jedeš jak s buldozerem. Půl obce a čtvrt školky. To kluže tady, pozor. Ty natočím, jestli hodíš hubu. Čau. Na půl. On se doma nemije. Musíš kacet, Ondro, tady. Neboj, Franta už tam je v té vodě. Jo. My nejsme Bruslaci. Před hodinou bylo lépe, že? V lůžku. Už jsi robil? Před hodinou.
včera a dneska to vyšlo tak. Jo. Ale já jsem nebyl včera, no. Ale tak Ondra, Tomáš s Jirkou častěji. Já jsem doma na home office, tak aspoň to. Jizino, co je? Očekáš, mu to tady zahřejem? Tak si dřepni tam. Cvičení. Já budu každý vstup do rybníku dovezu jednu kachry, jo? Jo. Bacha, jo? Takže pak někdy donesem ryč a uděláme tady, bo to bahno nemám rád. No ne, to nikdy nám rozmyslí. Kachra se taky rozkraží. Proto je zabetonujem. Teren z toho budeme mít na sekání. A ty jste možná zvolil svoji variantu, co tam ten. To se vypadá. To je rychlejší, ne? Já to mám tak, že vždycky budu ještě díky malé spí, takže já ho nemusím vypadnout, než se provodí. Takže já to šudu. Chápu to, brzad. Ale jdu zase už zase pryč hráno, takže taková rychlejší. Jiřino! Já ona byla vždycky otočená tak, ale... To nebude, než to ví. To je jedno, teda stejně vystříhní ten konec. Ale Frantu už jsem tam skoro hodně. Ty tam za každou cenu chceš ukázat. On tam prostě chce být, vole. Chce ukázat vše. No, to nikdo. A jí tu chtěl ještě jednu dneska. No, machuje. Celou dobu tady nechodí, jo. A Jiříku, dokud tam nebudou i ty ruce, tak si to nepočítá ani jednou, jo? Jo. Já chci tam vezmout mezi vás a všichni, no. Teďka zakryju. Tak to jsem neviděla poprvé. Tak pak jsem měla přímé info od Jirky. Od Jirka. A pak se přihlásila do... Pouváme taky, Franto? Ne, ještě nebyl ten plezný, může být cvičení. On je v Ondrovi.
však tady, cvičení ti to zaplatí, ne? Jo, ale víš, a ten plev to musíš udělat jako takovou akci, a kde s ním jako všechny seznámíš a řekl, že jim jako přijďte. Jako já nevím, jestli teďka jak nedělám plev. Teďka ne, no. Kurva, já nevím. Co je ti počímu? Tak ti už tady prdá ruční modu. Trenky. Tak tam běž, no. Všechno usvět. Kolik má voda, Franto? Jedna půl. To poznám, když ty 120. Teďka už je to jenku dlouho. Franto, tak už víš, co si máš přát na Vánoce, no? Župan. Já mám taky nemám župan, tyjo, ty mě napadl. Jako, že bych v něm přišel. Franto, jako tak jak na fotbale, víš? S ponožkama, musíš je pozdě vyhrnout a spadnu na sobě. Ne, ale jako s těma gatěma, stejně. Aha. Já říkám, já nevím. Já jsem nějaký boty, jo. To je můj ručník, ty vrch, to je nikdo nemá ručník, vole. Já jsem si dojel zlá. To bylo čení, nebo? Co, ty jsi chtěl jít pěšky, ne, nahoru? To byla rána, nevím. Už se mu nechce, jo. Já jsem z červená. Tak je to správně. Tak jako myslíš, že je krev, teda teče, nebo když teď rychleji teče, tak máš červenou kůži, nebo to jsou malý teče, když jsi chladný. Můžeš se zahřívat právě. Ne, ale v tu chvíli, když jdeš jako ven, tak to tělo se automaticky začne zahřívat. A krev proudí strašně rychle. Protože já doufám, že se zahřívají v té vodě. No, to úplně nevím, ty vole. Tělo musíš se zahřívat aspoň snaží, vole. Jestli jsi myslel, vole, ohřát se v zimě, nebo umřeš. Promrznutím. Tak je balans, Franto, si kvůli včera nějakou gořalku, vole. Vítr fůká. A já jsi cizlivý, tak se bůle. No. Děti jsou spokojené u rybníka. Jak velký, tak malý. Víš, co bych to udělal? Převlíkárnu. Převlíkárnu takovou tu, co jsou prostě, bambusy, co jsou na koupališti, víš, co myslím. Ty budky takové. Takové ty zdi. Takové ty zdi jenom. Jako z bambusu, myslíš. A z čeho? Co? Z čeho tu zeď? Ty záchody jsme tu měli dát ze školy. To je taková ta... Koho? Ty záchody plechové. Tady postavíš. Tak to je s tou přírodou. To je taková ta dřevěná. Takový to... Čau, mějte se. Čau, mějte se. Čau. Že tam jako přijdeš? Dáme tady ty kachle dokola. A zabetonujem dva sluchy. Já budu jen bahno, dívej se, to je... A nemusíš nic, ty vole, jako to... Ale jo, ať to vydrží, to... Ať to nové, ale takové... Zabít do země, to je ničeho. Takhle ta převlíkárna, to jsou prostě na to palistí, co bylo toho? Mám tu rovná vrhná dosti, to tady. Jo. Že tu chceme dlažbu. Tento týden mám. Dlažbu, tři lavičky. Kabinky. A kabinky. Takže jsme už druhý největší zbyslavský spolek, to je dříve narozený. Ne, jakože aktuálně... Neaktivnější spolek. Jsme aktivní, protože všichni ostatní svoji činnost tady pozastavit. Všichni mají totiž vázanou na velké sněmy lidí, že? Ano. To je náš spolek kouzel. No nemusíš ty bát, za ruku. Rybník je velký dost, vole. A na těch 15 metrů čtverečních nebo kolik, pro jednoho by to vyšlo. To je. To nezvám hýbáš, vole. Ty vole. Ty vole. No, někdo ostřát ty nechci už třeba. Že jo, takže mě to sere. To vání, tak fakt, není podval, a mě dva. Jo, to je strašné, no. To fakt, jako není čas. Ne? Není čas? A po dvou měsících ti dojde, že už to je velké, protože... Že už to
úplně jedno. Kopačky nepoužíváš, tak se to vleze všude s tím pádem. Váhy. Ale mám paličky, nemám, ale jenom. Mám mokrý stůj, takže kdyby se vlezlo do toho vody, bude to lepší. To je hodně, ne? Čau. Tam jsem vlezu. No určitě líbám král. Tak čau.